Dámy a pánové, chlapci a děvčata, dobré ráno, dobré poledne, dobré odpoledne, dobrý večer podle toho, kdy se díváte na tuhle pozvánku do městských kulturních zařízení, potažmo na naše expozice na Bělském zámku. Jak vidíte, opírám se tady poměrně familiérně tady o našeho koníka Šemíka, protože je trošku chladný, je to takový chladnokrevník český, protože my už se známe, Tahle, expozice, tahle část expozice Romantická archeologie byla otevřena už před dvěma lety, to znamená v roce 2016, a zabývá se vývojem tohoto, tohoto vědního oboru od úplného začátku a hlavně se soustředěním na okolí Bělská, Mladoboleslavská, našeho nejbližšího okolí. Pojďme dál. Alois Jech, Eduard Bas a Karel Selner, to jsou tři jména, která dominují tomuto dalšímu prostoru, který je věnován romantické archeologii a navazuje na ten předloňský. Loni jsme otevřeli tuhle část, která především směřuje ke Karlu Selnerovi, jakožto místnímu spisovateli historickému a samozřejmě historikovi Eduardu Basovi, který zde nedaleko trávil své poslední roky. A nálezy, které tu jsou, jsou kopie nálezů, které se našly Opět, jak už jsem říkal, bezprostředním okolí Bělé, pod Bezdězem, u Sudoměře, Jeskyní, Převis, nedaleko Březinky a tak dále. A letos jsme otevřeli úplně poslední část, která je věnována Praboru pralesu, ale o tom si řekneme něco více, něco více dole, v místě, které jsme ještě asi před pěti lety vůbec neznali, protože tady vznikl díky prasklé vodě průval a odhalil nám schodiště, které vedlo kam si do neznáma. Samozřejmě nás napadlo první, co napadne každého bělé, tajná chodba. No, tak tajná chodba se nám úplně neprokázala, což si myslím, že je sice škoda, ale nestrácíme naději. A my se vydáme do původní trojlístkové lednice, která byla později přebudována na jakýsi sklep, no a ještě později úplně sanována, zasypána a my jsme ji objevili a odhalili a přístupnili všem, kteří přijdou na Bělský zámek. Tak pojďte za mnou. No tak pojďte, pojďte, nebojte se, nebojte se ničeho. Tady jsme v místě, kde se prezentují dvě takové základní věci, a to je boreální prales na okolí Bělska. Je to severský prales, který. Jak na to přišli, samozřejmě, to je otázka. No tak bylo to, byla to pilová paleobotanická metoda, na kterou získali v roce 2008 až 2012 grant, a podle složení pilů, v různých historických vrstvách, oni zjistili, co tady rostlo, co tady kvetlo, dokonce zjistili, v kterém místě pravděpodobně byla obdělávaná pole, protože tam byl pil z bylin a rostlin, které rostou jenom tam, kde se speciálně hnojí a stará se o to, tedy jsou kulturní ty plodiny. No, je to obrovská věda, asi ohromná piplačka, ale díky tomu víme, co tady před několika stovkami či tisíci lety rostlo, kvetlo a zelenalo se. Na druhé straně se věnujeme bezděsko dokrskému pravěku v latenské době a speciálně sídlišti v oknech a jednomu rozkradenému bohužel pokladu na vrcholu Bořijovské hory. Zkrátka přijďte sem, protože už jenom ten pohled nahoru po schodech, informace, které tu naleznete, stojí za to. Tohle totiž nikde jinde nenajdete, než právě v Bělé pod Bezdězem, na zámku, v naší expozici a informačním centru. Takže těšíme se na vás a těšíme se na vás po celou sezónu roku 2019, která se začala už 1. května a končí až posledního září. Tak teď se ocitáme v prvním nadzemním podlaží vedle informačního centra. Vylezli jsme z romantické archeologie ze sklepu a jsme v místnosti, která nabízí po celou sezónu od 1. května do posledního září výstavu, která se jmenuje Když se bourec napapá, na aneb hedvábí nejenom na Bělském zámku. Výstavu připravil... Pepa Miller, Josef Miller, náš kustot místní ve spolupráci s magistrem Jerem Šejblem z Náprstková muzea v Praze a zkoumá nejenom historii výroby hedvábí, ale samozřejmě i další konotace, které vás k tomu napadají, samozřejmě pěstování hedvábí tady v Čechách a potažmo v Bělé pod Bezdězem, protože tahle část je věnovaná i manufaktuře bělské, takže i tady se minimálně plánovalo bource pěstovat. Jestli se to opravdu podařilo, to nelze prokázat, ale plány na to byly. Další pěstování bource se objevilo až někdy v průběhu druhé světové války, kdy v rámci protektorátu Bemen und Meren německá nejvyšší místa protože tohle je poměrně příznivé podnebí pro pěstování bource, chtěla někde tady v Čechách bource pěstovat právě proto, aby měli dostatek hedvábí pro padáky, no ale nějak z toho se šlo, asi prohráli válku nebo co. Tak. takže pokud chcete vidět, jak to vypadá, když se bource na papa a nebo hedvábí nejenom na Bělském zámku, tak se přijďte podívat během celé sezóny od května do konce září sem na Bělský zámek do informačního centra s expozicemi a tady to všechno prohlédnete. Vy, kteří máte rádi cestování na kole, nebojte se. Máme tady takovou cedulku a cyklisté jsou vítáni, takže vám uskladníme i kola. Mějte se krásně a těšíme se na viděnou. Úplně na závěr taková drobnost, proč se nepochlubit. E, tahle ta značka oranžová s tím nápisem Zlatý mamut, to je označení expozice, která byla přihlášena právě do stejnojmené ankety, kterou vyhlásilo muzeum v Brně Antropos ve spolupráci s Ministerstvem kultury a dalšími organizacemi. A my jsme se téhleté soutěže účastnili. Je pravda, že jsme se neumístili na prvních třech místech, která byla oceňována, ale na to, že tahle expozice je tak mladá a že byla do té, do té soutěže vůbec připuštěna a přijata, tak to už je, myslím, docela hezký, hezká odměna a hezké ocenění nejenom pro náš kolektiv, který na tom pracoval, ale především i pro město Bělá pod Bezizem. Takže přijďte se podívat na expozici, která se účastnila Zlatého mamuta.